Buďte, čím skutečně jste. Učení Šrí Ramany Maharšiho. Kapitola 3. Džňánin. Mnoho návštěvníků Šrí Ramany projevovalo nenasytnou zvědavost, pokud jde o stav seberealizace, a zajímali se zejména o to, jak džňánin zažívá sám sebe a okolní svět. Některé otázky, které byly Bhagavánovi položeny k tomuto předmětu, odrážely bizarní představy o tomto stavu, které má mnoho lidí, ale většina z nich byla obměnou některého z následujících dotazů. 1. Jak může džňánin fungovat bez jakéhokoliv individuálního uvědomování nebo vědomí? 2. Jak může říkat, že nic nedělá? Stanovisko, které Šrí Ramana často uváděl, když ostatní vidí, že je ve světě aktivní? 3. Jak vnímá svět? Vnímá jej vůbec? 4. V jakém vztahu je džňáninovo uvědomování si čistého vědomí k proměnlivým stavům těla a mysli, které jsou zažívány v bdělém stavu, ve stavu snění i hlubokého spánku? Skrytým předpokladem všech těchto dotazů bylo přesvědčení, že tu je osoba džňánin zažívající stav, který se nazývá já. Tento předpoklad není správný. Je pouhou mentální konstrukcí, kterou vymysleli ti, kdo já nerealizovali, aby džňáninově zkušenosti dali smysl. Dokonce i používání slova džňánin je známkou této chybné víry, protože tento výraz doslova znamená toho, kdo zná džňánu, skutečnost. A džňánin tento výraz používá proto, že si představuje, že svět je vytvořen z těch, kdo pravdu hledají, a těch, kdo znají skutečnost. Pravda já je ta, že neexistují ani džňáninové, ani adžňáninové, ale jen džňána. Šrí Ramana na to poukazoval přímo i nepřímo při mnoha příležitostech, ale jen málo tazatelů bylo schopno třeba jen pojmově pochopit důsledky tohoto tvrzení. Z toho důvodu své myšlenky přizpůsoboval tak, aby odpovídali předsudkům jeho posluchačů. Ve většině rozhovorů, uvedených v této kapitole, uznává, že tazatelé vnímají rozdíl mezi džňáninem a adžňáninem, a aniž by vyvracel základ tohoto předpokladu, přijímá úlohu džňánina a pokouší se vysvětlit důsledky bytí v tomto stavu. Otázka, jaký je rozdíl mezi Baddha a Mukto, člověkem spoutaným a osvobozeným? Rámana, běžný člověk žije v mozku a není si vědom sám sebe v srdci. Džňána Siddha, džňánin, žije v srdci. Když se pohybuje, jedná s lidmi a zachází s věcmi, ví, že to, co vidí, není odděleno od svrchované skutečnosti, Brahman, kterou realizoval v srdci jako své vlastní já, skutečno. Otázka, jak je to s běžným člověkem? Rámana, právě jsem řekl, že vidí věci mimo sebe. Je oddělen od světa, od své vlastní hlubší pravdy, od pravdy, která je podstatou jeho i toho, co spatřuje. Člověk, který realizoval svrchovanou pravdu své vlastní existence, realizuje, že to je jediná svrchovaná skutečnost, jež je za ním, za světem. Doopravdy si je jakožto jediného a skutečného vědom já ve všech já věčného a neměnného ve všem, co je dočasné a proměnlivé. Jedna otázka, jaký je vztah mezi čistým vědomím, které realizoval džňánin, a jáctvím, které je uznáváno jako první fakt zkušenosti? Rámana, nediferencované vědomí čistého bytí je srdce, neboli hridajam, kterým skutečně jste. Ze srdce vzchází jáství jakožto prvotní údaj lidské zkušenosti. Samo o sobě má naprosto čistý sudhasatva charakter. V této formě prvotní čistoty sudhasatva svarupa není kontaminováno rajasem ani tamasem, činností a netečností, takže já se jeví takové, jaké by existovalo v džňáninovi. Otázka, v džňáninovi existuje ego v čisté formě a proto se jeví jako něco skutečné Mám pravdu? Rámana, existence ega v jakékoliv formě, ať v džňáninovi nebo adžňáninovi, je sama zkušeností. Avšak pro adžňánina, který je zveden k tomu, aby si myslel, že bdělý stav a svět jsou skutečné, se jako skutečné jeví i ego. Protože vidí, že džňánin jedná jako ostatní jedinci, cítí se nucen postulovat nějakou představu individuality i vzhledem ke džňáninovi. Otázka, jak tedy v džňáninovi funguje aham vritti, myšlenka. Rámana, nefunguje v něm vůbec. Skutečnou podstatou džňánina je samo srdce, neboť je totožný s nediferencovaným, čistým vědomím, o kterém mluví Upanišady jako o pradžňáně, plném vědomí. Pradžňána je skutečně Brahman, absolutno, a neexistuje Brahman od pradžňány odlišné. 2. Otázka, má džňánin sankalpy, touhy?
Rámana, hlavními kvalitami obyčejné mysli jsou tamas a rajas, netečnost a vzruch. Taková mysl je plná egoistických tužeb a slabostí. Džňáninova mysl však je suddha sattva, čistá harmonie, a je beztvará, fungujíc v jemné vidžňánama jakóša, pochva poznání, jejímž prostřednictvím udržuje kontakt se světem. Jeho touhy jsou proto také čisté. 3. Otázka, snažím se džňáninův náhled na svět pochopit. Je svět po realizaci vnímán? Rámana, proč si děláte starosti se světem a s tím, co se stane po realizaci? Nejprve realizujte já. Co na tom, zda je svět vnímán nebo ne? Získáváte něco, co by vám pomohlo ve vašem zkoumání, když svět během spánku nevnímáte? A naopak, ztrácíte snad něco, když svět vnímáte? Pro džňánina nebo adžňánina je zcela nepodstatné, zda svět vnímají nebo ne. Spatřují jej oba, ale jejich hlediska se různí. Otázka, vnímají-li džňánin a adžňánin svět podobným způsobem, jaký je mezi nimi rozdíl? Rámana, spatřuje svět, spatřuje džňánin já, jež je podkladem všeho viděného. Adžňánin, ať svět vidí nebo ne, neví nic o jeho pravém bytí, o já. Vezměte například obrázky, pohybující se na plátně při promítání filmu. Co před sebou vidíte, než film začne? Jenom plátno. Na tomto plátně uvidíte celý film a obrázky vypadají skutečně. Jděte však a zkuste je uchopit. Co držíte? Jen plátno, na kterém se obrázky objevily. Co tu zůstane po skončení filmu, když obrázky zmizí? Opět plátno. Tak to je i s já. Ono jediné existuje a obrazy přicházejí a odcházejí. Budete-li se držet já, nebudete objevováním se obrázků oklamán. Nehraje roli ani to, zda se obrázky objevují nebo mizí. Přehlíže je já, myslí si adžnánin, že je svět skutečný, podobně jako když přehlíží plátno, spatřuje jen obrázky, jako by existovaly nezávisle něm. Jestliže člověk ví, že bez vidoucího není nic k vidění, tak jako bez plátna neexistují obrázky, není oklamán. Džňánin ví, že plátno i obrázky jsou jen já. S obrázky je to já ve své projevené formě, bez nich zůstává ve formě neprojevené. Pro džňánina je zcela nepodstatné, zda je já v té nebo oné formě. On je vždy já. Avšak adžňánin, který vidí džňánina v činnosti, je zmaten. 4. Otázka, spatřuje Šrí Bhagaván svět jako součást sebe samého? Jak vidí svět? Rámana, je jen samotné já a nic jiného. Vinou nevědomosti však je diferencováno. Diferenciace je trojí, 1. První téhož druhu, 2. Druhý různých druhů, 3. Třetí jako části sebe samého. Svět není jiné já, podobné já. Není od já odlišný a není ani součástí já. Otázka, nezrcadlí se svět na já? Rámana, při zrcadlení musí existovat objekt a obraz. Já však takové rozdíly nepřipouští. 5. Otázka, má džňánin zny? Rámana, ano, má sny, ale ví, že to jsou sny, stejně jako ví, že je snem i bdělý stav. Můžete je pojmenovat jako sen číslo 1 a sen číslo 2 džňánin, který je upevněn ve stavu 4. stavu svrchované skutečnosti Turiya nezúčastněně svědčí 3 stavům ostatním, bdění, snění a bezesnému spánku, jakožto obrazům, které jsou na něm navrstveny. 6. Pro ty, kdo zažívají bdění, snění a spánek, je stav bdělého spánku, jenž je mimo tyto 3 stavy, nazván Turiya 4. Protože však existuje jen samotný stav Turiya a protože 3 zdánlivé stavy neexistují, považujte za jisté, že sama Turiya je Turiyatita, ten, který překračuje 4. 7. Otázka, pro džňánina tedy není mezi 3 stavy mysli rozdílu? Rámana, jak by mohl být, když je samotná mysl rozpuštěna a ztracena ve světle vědomí? Pro džňánina jsou všechny 3 stavy stejně neskutečné. A džňánin však není schopen si to uvědomit, protože pro něj je standardem skutečnosti bdělý stav, zatímco pro džňánina je standardem skutečnosti skutečnost sama. Tato skutečnost čistého vědomí je ve své podstatě věčná a proto existuje během toho, co nazýváte bděním, sněním a spánkem. Pro toho, kdo je s touto skutečností sjednocen, neexistuje ani mysl, ani 3 stavy a tudíž ani introverze, ani extroverze. Je stále v bdělém stavu, protože je probuzen pro věčné já. Je vždy ve stavu snění, protože svět pro něj není nic víc než opakovaný snový zjev. Je stále ve spánku,
protože je trvale ve stavu prostém vědomí. Já jsem tělo. 8. Otázka. Neexistuje pro džňáni na žádná dehatma buddhy představa já jsem tělo. Když například Bhagavá nakousne hmyz, nemá žádný pocit? Rámana, pocit existuje a existuje i dehatma buddhy, která je společná džňáninovi i džňáninovi s tím rozdílem, že džňánin si myslí, že tělo je on sám, zatímco džňánin ví, že všechno je já nebo že toto vše je Brahman. Je-li tu bolest, nechte ji být. Je také součástí já. Já je Purna, dokonalé. Po překročení dehatma buddhy se člověk stane džňáninem. Bez této myšlenky nemůže existovat ani kartritva konání, ani karta konající. Džňánin tedy nemá karmu, to jest, džňánin nevykonává žádné činnosti. To je jeho zkušenost. Jinak by to nebyl džňánin. A džňánin však džňánina stotožňuje s jeho tělem, což džňánin nedělá. 9. Otázka. Vidím, že něco děláte. Jak můžete říci, že nikdy nevykonáváte činnosti? Rámana, rádio mluví a zpívá, ale když je otevřete, nikoho uvnitř nenajdete. Podobně je moje existence jako prostor. Ačkoliv toto tělo mluví jako rádio, není uvnitř nikdo, kdo by konal. 10. Otázka. Je pro mne těžké to pochopit. Mohl byste to, prosím, rozvést? Rámana, knihy to různě ilustrují, aby nám pomohly pochopit, jak může džňánin žít a konat bez mysli, i když život a konání používání mysli vyžaduje. Hrnčířský kruh se točí i potom, co jej hrnčíř přestal po dohotovení nádoby roztáčet. Stejně se po vypnutí proudu ještě nějakou minutu točí elektrický ventilátor. Prarabdha, předurčená karma, která tělo stvořila, je donutí projít všemi činnostmi, které mu byly určeny. Džňánin však všemi činnostmi prochází bez pocitu, že je jejich konatelem. Je těžké pochopit, jak je to možné. Běžně podávaná ilustrace je ta, že džňánin vykonává činnosti nějak tak, jako když je dítě ve spánku nakrmeno a příští ráno o tom nic neví. Je třeba mít na paměti, že všechna tato vysvětlení nejsou určena džňáninovi. On ví a nepochybuje. Ví, že není tělem a ví, že nic nedělá, i když může jeho tělo být do nějaké činnosti zapojeno. Tato vysvětlení jsou určena přihlížejícím, kteří džňánina považují za sjednoceného s tělem a nemohou ho s tělem nestotožňovat. Otázka, říká se, že otřes z realizace je tak velký, že jej tělo nemůže přežít. Rámana, existují různé polemiky nebo myšlenkové školy pokud jde o to, zda džňánin může po realizaci žít dál ve svém fyzickém těle. Někteří trvají na tom, že ten, kdo umírá, nemůže být džňáninem, protože džňáninovo tělo musí zmizet ve vzduchu nebo nějaké takové nesmysly. Nabízejí se různé druhy legračních představ. Kdyby člověk musel hned po realizaci já opustit své tělo, rád bych věděl, jak se nějaké vědomosti o já nebo o stavu realizace dostaly k ostatním lidem. A znamenalo by to, že všichni ti, kteří nám dali ovoce své seberealizace v knihách, nemohou být považováni za džňániny, protože po realizaci dál žili. A jestliže se tvrdí, že člověk nemůže být považován za džňánina potud, pokud ve světě vykonává činnosti, činnost není bez mysli možná, pak musí být za džňániny považováni nejen velcí mudrci, kteří po dosažení džňány vykonali různé práce, ale i bozi a Ishvara, svrchovaný osobní bůh hinduismu sám, protože stále pečuje o svět. Faktem je, že džňánin může vykonat jakékoliv množství činností, a to dobře vykonat, aniž by se s ní jakýmkoliv způsobem stotožňoval nebo si představoval, že je konatelem. Skrze jeho tělo působí nějaká síla, která je používá k tomu, aby byla práce vykonána. 11. Otázka, je džňánin schopný nebo způsobilý páchat hříchy? Rámana, a džňánin někoho spatřuje jakožto džňánina a stotožňuje ho s tělem. Protože nezná já, a za já mylně považuje své tělo, přenáší týž omyl na stav džňánina. Džňánin je tudíž považován za tělesný nástroj. Protože dále a džňánin, ačkoliv ve skutečnosti není konající, se za konatele považuje, a činnosti těla má za své vlastní, myslí si, že džňánin, který koná tělem, je stejně aktivní. Džňánin sám však zná pravdu a není ničím oklamán. Stav džňánina nemůže určovat a džňánin, proto také tato otázka trápí jen a džňánina a pro džňánina neexistuje. Konající musí určovat povahu činností. Já nemůže být konající. Zjistěte, kdo je konající a já bude odhaleno.
Otázka, tak je to tedy tečka vidět džňánina neznamená mu rozumět. Vidíte džňáninovo tělo a ne jeho džňánu. Aby člověk džňánu znal, musí být džňáninem. Rámana, džňánin nikoho jako a džňánina nevidí. V jeho pohledu jsou všichni džňániny. Ve stavu nevědomosti přenáší člověk svou nevědomost na džňánina a zaměňuje ho za konatele. Ve stavu džňány nevidí džňánin nic, co by bylo oddělené od já. Já je zářící, jediná čistá džňána. Proto v jeho pohledu a džňána neexistuje. Pro tento druh iluze nebo přenosu existuje následující ilustrace. Dva přátelé usnuli bok po boku. Jednomu z nich se zdálo, že prošli dlouhou cestou a zažili přitom zvláštní věci. Při probuzení o nich svému příteli vypravoval a ptal se ho, zda to tak bylo. Ten se mu jednoduše vysmál a řekl, že to byl jen jeho sen, který nemůže druhého ovlivnit. Tak je to sa džňáninem, který své iluzorní představy přenáší na druhé. 12. Otázka, řekli jste, že džňánin je a může být činný a zacházet s lidmi i věcmi. Nyní o tom nepochybuji. Ale současně říkáte, že nevidí rozdíly. Pro něj je všechno stejné, je vždy ve vědomí. Je-li to tak, jak zachází s rozdíly, s lidmi a věcmi, které jistě rozdílné jsou? Rámana, vidí tyto rozdíly jako pouhé jevy, nevidí je jako oddělené od opravdového, skutečného, se kterým je sjednocen. Otázka, zdá se, že džňánin je ve svých vyjádřeních přesnější, že oceňuje rozdílnosti lépe než obyčejný člověk. Je-li cukr sladký a peliněk hořký pro mne, zdá se, že si to uvědomuje i on. Ve skutečnosti jsou pro něj všechny tvary, chuti, zvuky a tak dále tím též, čím jsou pro ostatní. Je-li tomu tak, jak je možno říci, že to jsou jen jevy? Nejsou součástí jeho životní zkušenosti? Rámana, řekl jsem již, že rovnost je opravdovou známkou džňány. Samotný výraz rovnost implikuje existenci rozdílů. Je to jednota, kterou džňánin vnímá ve všech rozdílech a kterou já nazývám rovností. Rovnost neznamená přehlížení rozdílů. Máte-li realizaci, můžete vidět, že všechny tyto rozdíly jsou velmi povrchní, že vůbec nejsou podstatné nebo trvalé, a že to, co u všech těchto jevů podstatné je jediná pravda, skutečno. Tomu já říkám jednota. Zmínil jste se o zvuku, chuti, tvaru, vůni a tak dále. Opravdový džňánin vnímá rozdíly, ale vždy si uvědomuje a zažívá jedinou skutečnost v nich ve všech. To je důvod, proč nemá žádné záliby. Ať chodí, hovoří nebo jedná, je to všechno jediná skutečnost, ve které koná, pohybuje se nebo hovoří. Nemá nic kromě svrchované pravdy. 13. Otázka, říká se, že se džňánin ke všem chová absolutně stejně? Rámana, ano. Přátelství, laskavost, štěstí a jiné takové bhavas postoje se pro něj stávají přirozené. Láska k dobru, laskavost k bezmocným, štěstí, pramenící z konání dobrých skutků, odpouštění zla, všechny tyto věci jsou přirozenými vlastnostmi džňánina. Patanjali, Yoga Sutry, 1 hodina 37 minut. 14. Ptáte se na džňániny, jsou stejní v jakémkoliv stavu a za jakýchkoliv podmínek, protože znají skutečnost, pravdu. V každodenní rutině přijímání potravy, pohybování se a při všem ostatním, konají džňáninové jen pro druhé. Ani jedinou činnost nekonají pro sebe. Již jsem vám mnohokrát řekl, že tak jako existují lidé, jejichž povoláním je truchlit za peníze, jsou také džňáninové, kteří konají pro druhé, aniž by byli činností sami dotčeni. Džňánin pláče s plačícím, směje se smějícím se, hraje si s tím, kdo si hraje a zpívá se zpívajícím, zachovává je rytmus písně. Co ztrácí? Jeho přítomnost je jako čisté, průzračné zrcadlo. Odráží obraz přesně takový, jaký je. Džňánin, jenž je jen zrcadlem, však není činnostmi ovlivněn. Jak může být zrcadlo nebo podstavec, na kterém je upevněno, ovlivněno odrazy? Na druhé straně se musí ti, kdo jsou ve světě činní, konatelé činů, sami rozhodnout, která píseň a která činnost je pro dobro světa, co je v souhladu se šastrami a co je proveditelné. 15. Otázka, říká se, že existují sadahamuktové, ti, kdo byli osvobozeni v těle a vidahamuktové, osvobození v čase smrti. Rámana, osvobození neexistuje, kde jsou tedy muktové? Otázka, nehovoří hindské šastry o mukti? Rámana, mukti je synonymem pro já.
Jivan Mukti, ten, kdo byl osvobozen v těle, a Vidaha Mukti tu jsou jen pro nevědomé. Džňánin si není vědom mukti ani bandha, pouta. O spoutanosti, osvobození a postupu mukti se mluví sadžňáninem, aby mohl se třást svou nevědomost. Existuje jen mukti a nic jiného. Otázka, z Bhagavánova hlediska to je v pořádku, ale co my? Rámana, rozdíl mezi on a já je překážkou džňány. 16. Otázka, jednou jste řekl. Osvobozený člověk má skutečně volnost konat jak se mu líbí, a když opustí smrtelnou schránku, dosahuje rozkřešení a nikdy se nevrací do tohoto zrození, které je ve skutečnosti smrtí. Toto stanovisko působí dojmem, že ačkoliv džňánin nevstupuje do zrodu na této úrovni, může, pokud si to zvolí, pokračovat v práci na úrovních jemnějších. Existuje v něm nějaká touha volit? Rámana, ne, to nebyl můj úmysl. Otázka. Kromě toho, jeden indický filozof říká v jedné ze svých knih, interpretujících Šankaru, že nic takového jako Vidaha Mukti neexistuje, protože Mukta získává po smrti světelné tělo, ve kterém zůstane, dokud nebude osvobozeno celé lidstvo. Rámana, to nemůže být Šankarův názor. Ve verši 566 říká Viveka Čudamani, že po rozpuštění fyzické schránky se osvobozený člověk stává něčím jako vodou vlitou do vody a olejem vlitým do oleje. Je to stav, ve kterém není ani pouto ani osvobození. Vzít na sebe jiné tělo znamená přehodit přes skutečnost závoj, byť jakkoliv jemný, a to je pouto. Osvobození je absolutní a nezrušitelné. 17. Otázka, jak je možno říci, že džňánin není ve dvou úrovních? Pohybuje se s námi v tomto světě a vidí různé předměty, které vidíme i my. Nevypadá to, že by je neviděl. Když se například prochází, vidí stezku, po které jde. Je-li na ní stůl nebo židle, vyhne se jim a obejde je. Nemusíme tedy připustit, že vidí svět a jeho předměty, zatímco, samozřejmě, spatřuje já? Rámana, říkáte, že džňánin vidí stezku, jde po ní, přijde k překážce, obejde ji, a tak dále. V čím pohledu toto vše je, v džňáninově nebo ve vašem? Džňánin vidí jenom já a všechno v já. Otázka, nejsou v knihách ilustrace, které nám tento sahaja, přirozený stav objasňují. Rámana, jsou. Vidíte například odraz v zrcadle a zrcadlo. Víte, že zrcadlo je skutečné a že obraz na něm je pouhým odrazem. Abychom viděli zrcadlo, je nutné přestat vidět odraz, který na něm je? 18. Otázka, jaké jsou základní zkoušky, které odhalí člověka velké duchovnosti, když se o některých říká, že se chovají jako pomatení lidé? Rámana, džňáninovu mysl zná jen džňánin. Avšak mír mysli, který proniká atmosféru světce, je jediným prostředkem, jak hledající pochopí jeho velikost. Jeho slova, činy ani zjev nejsou známkou jeho velikosti, protože jsou obvykle mimo dosah chápání běžných lidí. 19. Otázka, proč se v písmech říká, že mudrc je jako dítě? Rámana, mudrc a dítě jsou si svým způsobem podobní. Dítě zajímají události jen pokud se odehrávají. Jakmile pominou, přestává na ně myslet. Je tedy zřejmé, že v dítěti nevyvolávají dojem a dítě jimi není mentálně ovlivněno. S džňáninem je to stejné. 20. Otázka, vy jste Bhagaván. Měl byste tedy vědět, kdy dosáhnu džňány. Řekněte mi, kdy budu džňáninem. Rámana, jsem-li Bhagaván, pak neexistuje nikdo kromě já, proto ani džňánin ani adžňánin. Není-li tomu tak, jsem stejně dobrý jako vy a vím tolik jako vy sám. Jinak na vaši otázku nemohu odpovědět. 21. Někteří lidé, když sem přijdou, se neptají na sebe. Ptají se, vidí Jivan Mukta svět? Je ovlivněn karmou? Co je osvobození po opuštění těla? Je člověk osvobozen jen, když tělo opustí nebo i tehdy, když v těle žije? Mělo by se tělo mudrce rozpustit ve světle nebo zmizet pohledu jiným způsobem? Může být člověk osvobozen, i když je tělo opuštěno a zůstává mrtvé. Jejich otázky jsou bez konce. Proč se zatěžovat tolika dotazy? Spočívá snad osvobození ve znalosti těchto věcí? Proto jim říkám, nechte osvobození být. Je tu pouto? Zjistěte to. Především a na prvním místě spatřujte sebe. 22. Část druhá, dotazování a sebeodevzdání.